Už máš pomlásku. No. Ale já ještě ne. A půjdeš se mnou na pojotky. A ty si mám. A půjdeš se mnou prostě na pojotky. No. Jo, hele, ale tak se podíváme na ten, za kostel. No, tak uvidíme, no, možná se něco najde. Tak jo, OK. To jsem zvědavý, jestli tam jako něco bude. No to sněží. A jako to počasí si z nás vyskakuje, ne? Co? Myslíš, že si z nás to počasí vyskakuje? Joj. Asi ano. To jsi byl Váňová, ne? Asi jo. Hele, už to vidím, ale tam asi nic není, tam jsou trustí, to mi celá ta stůl nic neuplete. Jo, možná jo. No tak to bych neřekl. Když ty strany, tak to udělá. Jo, tak to nic celá to neuplete. Zkusíme na Podlesí, ne? No a když tam ani nikde nic nebude, tak kam půjdeme? Nevím. A to, tak já se tady pro teď naučím, teďko dáme chvilku stopku. A pak uvidíme. Čau! Bolí natáčení. Ne, nic to vyšlo, se děje na toče. No, naši tebe. A máme tady i pomocníky. Proutkáči. Pojď, Kubo. Pojď, já ti to ukážu. Pojď. Já ti něco pošeptám, jako. Půjdeme k nám a uvidíme. Nedáme jít. Ne. Pojď. Pojďme hledat No, jede auto. A nemusím jít celou dobu natáčet. Jdeme, vole. Ne, jdeme hledat Kuba, my se nechce. Ale jsme říkali, že budeme hledat. To jdeme na YouTube. Zase auto. No, naši jdeme. Se chvilku mě. No. Tak já se s váma loučím a mějte se hezky. Čágo Bélo. Jedem. Nepoč... Tak jsme tady u Videobránku, to nevím, ale je číslo 99, to tady bydlí. A nějaký papaláš. Ten pán přechu před... Jo, vlastně ten pán, teď vlastně umřel. Tak já se vám naučit 2 chvíli, zase čus. Trasu. Stopni se, jako auto jedem. Tak tady jsou proti, jako teď jsme natrhali před hodinou. Ale jako oni, bylo nám řečeno, že jsou tlustí, že to z toho neupletou. A teď hledají tady sami, takže se zvědaví, jako jestli něco najdou. A Čágo Bélo. Tady za tu čekáčkou uvidíme Čeleo a modrou postavu. Asi dělám postavám budou proutky, uvidíme, jestli nám něco najdou. A když ne, pořádně mi nenařežeme. Zase, čus budu za chvíli. Tak, teď zase budeme vlastně... Tady musíme přejít, teď jsme u potoka, musíme to přejít pomalu a potom nějak tam... Hej, on třeba nám zabil, ty vole. Co? Třeba nám zabil, hoši. No, takže jako musíme to přejít pomalu. Tak, teď jsme to zvezdělí. Ještě Karemavan. Karemavan. Protože jsme nevěděli, že budeme hledat proutky. A chtěli jsme jít domů pro klestit, že předávám slovo kameránovi. Čágo Bélo. Takže stříhá pilotky. Wow, já pádám. Počkej, jsem tady nebo takový. Já jsem tady. Jedem. Použil ten kýbl, já jsem tady. Ten kýbl je černý, byl černý, teď je oranžový, bílej, a neznám barvy. Jaký srazlej určitě. No ale jako to tam mohl chodit, jako chápu. Jaký papaláš. Asi jo. Čus. Můžeš. Chce lomit klacek. Můj kamarád láme proutky, hoši. To je něco. Víš co, pojď si to utrhnout sám. No, klidně, drž. To se na tebe zvědavej. Tady to je, jo. Už kudnule. Co jsi s tím udělal, až to pelíčil? Pej. Pej, to bude za chvíli. Ha. Macha, jo. Mám to, kluci. On to vážně zvládnou, to se divím. Čau.
Takže pětky jsme našli, teď jdeme na počítač. Sestříhat to a dát to na joutučko, tak čágo bylo. Ale a Tak lidi. Teďko tam většinu času budou dát vydání, že nejsem jednou. Tak. Kameramane. No mále. Je to velmi atraktivní. Teďko budeme 2 kilometra se hodně doma. Jako budeme půl 2 kilometry. Teď můžu jít asi 200 metrů a budu u tebe. Ale jsem přesvědčený. Aha. Pojď. Eli ne už Eli natáčí. No. Počkej, takže aj tomu se mu budeš ty. Tak ok. To je strašný. Ne, domů. Zase. Tak čus. Lukášu. Dawaj. Ty už mi natáčíš, jo? Tak to jako já nevím, že mi natáčíš. No a co jako já mám říct, že jsem řekl, že půjdeme trhat ty. Čus. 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 Bus. Auto. Bus. Čau.